Můj otec byl velice konzervativní, ale patřil už té generaci, po které bylo jasný, že mocnářství skončilo a už se nikdy nevrátí. A že vlast teď je Československá republika. Teprve v roce 89, když jsem se vrátil domů a navštívil různé lidi, ještě, kteří tehdy žili v Čimelicích a na Orlíku, tak mi vyprávěli, že tam založil odbojovou skupinu v 40. letech. Nikdy nám o tom nic neřekl. O tom, co se mu podařilo, nikdy rád nemluvil. Narodil se v roce 1910 ještě za monarchie. Narodil se ještě jako opravdu jako s titulem a jako ve šlechtické rodině. Potom přišel rok 1918, který zrušil veškeré tituly. Naše rodina, nevím, jestli byla zrovna tehdy pro republiku, ale byla určitě pro národ. To znamená, pro ně bylo důležité, že zůstává Čechy a Morava společná s první republikou, i když třeba jsme nebyli, nebo rodina nebyla ze vším spokojená, tak viděli, že se tak dá žít. Můj dědeček byl loajálním a věrným poddaným svého císaře. Skončila první světová válka, on byl ve válce jako důstojník. Tak se samozřejmě přihlásil do Československé armády, jako když prostě došlo k tomu, co se stalo. Rakousko-uherská armáda přestala, císařská armáda přestala existovat, on byl stal se československým občanem. Vždycky se cítil býti Čechem a srostlý s Českem jako takovým. A ještě nejvíc asi srostlý s tím místem, kde prožil celý svůj život, nebo kde měl základnu pro svůj život, což je ten Kostelec nad Orlicí. Tatínek byl vždycky Čech, nebyl žádný Němec, tak ono to bylo. Bylo to spontánní, ale bylo to podle toho, jak to cítili všichni. Že jo? Jak se Beneš zachoval, to je další otázka. No. To pronášení mělo opravdu svou váhu. Tehdy to bylo, že jsme se stavěli za celistvost českých zemí, ale taky, aby jo někteří, kteří to podepsali, byli spíše blíž k německé národnosti v Čechách, ale věděli o důležitosti, abychom drželi pohromadě. Všichni, kteří to podepsali, byli opravdu teda pevně odhodláni. Deklarace byla podepsána, řekněme, stovkou příslušníků šlechty, která se považovala za českou. To znamená, nebyly tam vždycky jenom česká jména, byly to někdy i jména německá nebo maďarská, ale přesto to byli lidé, kteří se už generace cítili jako Češi a také tak jednali. A byli to též lidé, kteří jaksi prokoukli, kam vede národní socialismus v Německu. Byli si vědomi toho, že náš stát, to znamená Československá republika, hlavně Čechy tedy, jsou historické části české koruny a to patří dohromady. Začali Němci po okupaci tady podle jejich rasové teorie tvrdit, že veškerá šlechta je germánského původu, tudíž i šlechta v českých zemích by se měla přihlásit německé národnosti. No a tomu bylo také nutné se postavit a bylo to zajímavé, že právě při té deklaraci byly spoustu jmen, které nebyly původně český. Buď to byly německý jména,
jako my nebo Hildbrandtové na Blatensku, kteří pocházeli z Horních Rakous, nebo Becquerelliové, kteří pocházeli původně z Itálie a tak dále. Ale prostě jsme se cítili jako zemské rodiny, jako rodiny, které patřily původně zemí koruny české, ale potom jsme se taky znali k Československu. On na to hleděl jinak, on to nehleděl jako Československá republika. On na to hleděl, my jsme České království a to má 1000 let stejné hranice, jak to, že by tady měl někdo s nima manipulovat v něčí prospěch či neprospěch. Že? Žili jsme tehdy v zámku, ale už to nebyl zámecký život jako kdysi, protože to bylo v době války. V době války chyběly peníze, chybělo vše, chybělo i někdy jídlo, protože zkrátka nebylo z čeho brát. Protože během války jsme sice nebyli úplně vyvlastněni, ale dostali jsme německou vnucenou správu a ten nucený správce hospodařil hlavně pro sebe a pro svoji rodinu a méně pro nás. Vnucená správa byla taková věc, kterou zařídil, pokud se nepletu, Heydrich. A sice na všechny rodiny, které v roce 1939 podepsali deklaraci o věrnosti republice. Pak se hledal důvod, jak se mu pomstit. Takže dopadl myslím úplně stejně, velmi podobně jako někteří další. To znamená za vymyšlený poslech Londýna, který určitě poslouchal, ale pak byl odsouzen a skončil v Golnavě, kde myslím skončili ostatní, nebo někteří z nich. A odkud potom byl přes různý příbuzný, byl pak vyreklamován, takže se vrátil domů dřív, ale protože málem umřel na těžký zápal plic. Jenže můj dědeček měl tvrdý kořen a ještě jsem asi umírat nechtěl. Nucený správec, to byli většinou SSáci, že jo. Tak ten majetek domokurskej prodal protektorátu. A otec se proti tomu zepřel soudně. A ten jeho advokát, s tím jsme se stýkali až do smrti. A ten říkal, já jsem otce zrazoval, aby to nedělal, že to špatně dopadne. Ale vyhrál ten proces. Večer před vyhlášením rozsudku si pro něj přišli, že poslouchá Londýn. A to byl důvod, proč dostal 3,5 roku. Ale byl pečkárně, byl v Terezíně a skončil v tom Golnově, tam byl nejdýl. Tatínek chtěl potom v tom 64., když přišel do Rakouska, tak bojoval s Němcema o nějaké odškodnění. Měl nějakého advokáta ve Vídni a ten si dopisoval s tím nuceným správcem. A ten si na nic nepamatoval. Vždycky odepisoval, že si na nic nepamatuje a že o ničem nebude mluvit a takhle. Ale v 90. roce se objevil na obci v Dymokorech a mával tam papírem, mi říkal starosta, mával papírem, že mu patří ten dům, ve kterým jsme bydleli. A skutečně nám to bylo vydané s nějakým ročním zpožděním. A že snad nějaká paní z Budějovicka o to žádala taky. Ale to bylo asi ve spojitosti s tímhletím chlapem. Tak najednou si upamatoval. Hned 6. května 1945, to
znamená, u nás to bylo trošku dřív než kde jinde, protože jsem z Plzně, tak dědeček navštívil všechny své bývalé majetky a převzal to opět do vlastní správy a vše se začalo výborně rozbíhat. Já si vzpomínám, že v roce 1947 jsme měli na poli první kombajn. Sice nebyl náš, byl vypučen, ale už se sklízelo kombajnem. Otec se vrátil v červnu 1945, šel pěšky přes celý Polsko až do Ostravy. A pak jsme se vrátili do Dymoku zase. Ten přechod z protektorátu, tak to trvalo až do podzima 1947, kdy podal vlastně žalobu na stát, že to nevrací. A ten soud proběh dokonce s tím, že rozsudek byl v 1953. Takže to už taky nebylo předmětný. Moje matka, která byla moudrá žena, to vypozorovala. A jednoho dne, myslím, že to byl začátkem září 47, si mě přivolala, posaď se a říká, no teď si bude 10 let, musím s tebou mluvit jako dospělým. A pak mi říká, to celé, co tady miluješ, čím je to ohlík, to všechno ztratíme. To si musíš uvědomit a vypadá to tak, že budeme muset opustit zemi. Tož byl tedy šok, ale byl to báječný, poněvadž jsem potom využil opravdu, když jsem byl na uhlíku, že jsem ještě to dávno zatopené údolí prošel. Já jsem hodiny jako malý kluk se courál tam po té krajině, procházet parky, procházet do údolí a to mi zůstalo. Ale bohužel to údolí už nikdy neuvidím. To znárodnění nepřišlo ze dne na den. Přišlo začátkem 1948, ale pak ještě zůstali určitý majetek, zůstal zámek, zůstal zařízení zámku, zůstalo dalších 50 hektarů, kde otec hospodařil. A hospodář strašně nerad opouští svoji půdu. V roce 1948 tedy neodešli a potom už to nešlo. 8. března 1948 dostal můj dědeček první dopis, kde se píše o takzvané revizi první pozemkové reformy. Po pozemkové reformě zbylo přibližně 900 hektarů, z toho byla polovina polí a polovina lesa. A to nebylo všechno v jedné obci, nebo to bylo ve čtyřech obcích, které můj otec objížděl na motorce. Potom přišla hned v roce 1948 druhá pozemková reforma, kde stálo, že každý může maximálně 50 hektarů. A tak to šlo až do 1. ledna 1950, kdy potom přišlo celkové vyvlastnění. V roce 50 převzala Křimický zámek Národní kulturní komise. Tam byli často lidé vzdělaní, lidé znalí kultury a ti se rozhodli, že z Křimického zámku udělají státní zámek, který se bude ukazovat a mého otce zaměstnali jako kastelána zámku. Všechno se zinventarizovalo, na všechno se nalepil cedulka NKK, Národní kulturní komise. Zbytek, který nebyl v té době tak ceněn, třeba věci jako sloh Biedermeier, ty se prodali ve veřejné dražbě na zámeckém náměstí. A můj otec jako zaměstnanec Národní kulturní komise u toho seděl a zapisoval, co, kdo a za kolik koupil. Krátce po mém narození přišel rok 1948 a
stala se taková zvláštní věc, že samozřejmě továrna, kde můj otec pracoval jako ředitel, protože on tam byl poslán svou matkou, která byla největší akcionářkou té továrny, tak vstoupili do stávky s tím, že se nevrátí do práce té znárodněné továrny, dokud Kinský nebude nadále ředitelem. A jak můj otec říkal, v tu dobu jsem udělal největší chybu svého života a vrátil jsem se na místo ředitele. V roce 1949 ho zavřeli a odsoudili ho na klasický vykonstruovaný proces, který neměl vůbec nic společného s realitou. Politickou činnost mu dát nemohli, tak to byla hospodářská činnost. Byla to činnost, jeho hospodářské snažení a činění bylo v rozporu s tím, co si stát představoval. Jenom pro ilustraci, v době, kdy otec továrnu přebíral v roce 1945, koncem roku 1945, tak továrna měla 24 zaměstnanců a v době 1949, kdy ho zavírali nebo kdy ho odsoudili jako člověka, který poškozuje národní hospodářství, tak ta továrna měla 125 lidí. Z původní jedny pece pálili 4 pece zinkovou bělobu a byl to výborný prosperující podnik. Takže otce zavřeli, v původním okamžiku odsoudili, myslím, na 4 roky a on se odvolal a trest mu byl snížen na roky 3, mám pocit, nevím to úplně přesně, což se odrazilo i v tom, protože to vím, že se o tom mluvilo, že soudce, který mu ten trest snížil, tak byl i hned z taláru vysvlečen a skončil jako soudní zapisovatel. Samozřejmě, když otce zavřeli, tak my jsme se museli z Košeci, z té vily, kde jsme bydleli, což nebyl žádný luxus, ale byl to prostě dům, tak jsme se museli do 24 hodin vystěhovat a do 24 hodin opustit okres. Dědeček pak musel opustit Kostelec. On tehdy si vzpomněl na ten starý církevní zákon, který umožňuje, že pokud patron kostela přijde do bídy nevlastní vinou, je církev povinna se o něj postarat. Takže tehdy se vydal na faru, zdali by nebyla nějaká možnost a tam tehdy mu řekli, ano, máme tady dvě místnosti volné. Když si to vyjednáte s církevním tajemníkem, tak se sem můžete nastěhovat. Takže to on udělal a ten nějak nic proti tomu neměl, no tak se dědeček nastěhoval na faru a tam žil až do konce svých dnů. A ono, když byl ten 48., tak taky samozřejmě i v tom Kostelci, tak jakoby vyhřezlo to, od někud se to tam vzalo, ty lidi, kteří po něm v uvozovkách plivali a tak. A on z toho byl nešťastný, protože říkal, já jsem tady nikdy nikomu nic zlýho neudělal. A tehdy říkal, nejstarší bratr otce říkal, počkej, až nebudeš mít nic, uvidíš, že všechno se zbědí. A od okamžiku, kdy takhle bylo, tak najednou jako mávnutím kouzelného proutku. Všichni k němu byli uctiví, nikdo mu neřekl jinak než pane hrabě. Od starých po děti ho zdravili v Kostelci a bylo mnoho lidí, kteří v době, kdy bylo fakt zle, protože neměli vůbec nic, tak jim nosili na tajno, jim nosili jídlo, protože když ty moje prarodiče vyhodili, tak oni neměli nic, oni jak penze, nebo taky nepřipadal v úvahu, to až po letech dostal dědeček stovku penzi. Že? V roce 51, když zámek převzala Škodovka, tak přirozeně můj otec ztratil místo u Národní kulturní komise a hledal místo nové a stal se nakonec cestařem. Napřed to byl jako silniční pomocný dělník, kde zkrátka asfaltovali silnice a různě tak a potom časem se dopracoval na místního cestáře. K
křemický občané se zachovali, aspoň někteří, velice slušně, protože se stalo, že jsme třeba ráno našli před domem mrtvou husu, oškubanou, připravenou na pečení. Nebo jsme našli, já nevím, pytel brambor před domem a tak dále. Takže byli pořád lidi, kteří vzpomínali na staré časy. My jsme sice nevěděli, kdo to byl, ale bylo to tam. Když mu přišli z Národního výboru blahopřát k těm, myslím, že 90. nebo 95. narozeninám, kdy byl nejstarší občan Kostelce a přinesli mu ty karafiáty s tím asparagusem a myslím, že mu přinesli 100 jako dárek, z čehož byl nesmírně dojat, že jsou tak hodní a dávají mu 100 korun. My jsme tam tehdy byli a tak jsme tak jako poodešli z toho jeho pokoje, aby tam ta oficiální Národní výbor mu si tam s ním mohl povídat. Tak si tam tak jako povídali, teď tak. No a zaslechli jsme otázku od někoho z té delegace, který se ptal, no a pane hrabě, a co jste si vzal ze zámku? A můj dědeček odpověděl zcela lakonicky, hovno. No, nějaký oblečení jsem si vzal, protože nahýho by mě po Kostelci běhat nenechali. Tak to byl jeho postoj. Já jsem v lednu roku 1968 rokoval na vojnu ke speciálním jednotkám, které tehdy tak jako doznívaly, ale už to nebyli PTPáci. Tehdy se to jmenovalo silniční vojsko. A ten princip byl poměrně podobný. Měli jsme dalekonosnou lopatu a rychlopalný krumpáč, jak jsme tomu říkali. Žádná zbraň. To moje zklamání bylo strašlivý z toho, co se stalo. Ale tím, že jsem byl na vojně, tak jsem nemohl odejít. A můj otec, můj bratr a moje matka byli pryč, po prázdninách byli pryč, tak domluva byla taková, že oni počkají, že se uvidí, jestli se to neuklidní. Já, který jsem neodevzdal svůj pas, což jsem měl předtím, než jsem nastoupil na vojnu, tak jsem to neudělal. A došel jsem si v uniformě do Bartolomějský. Tam se ten policajt na mě takhle podělal a říkají, vojáci nás taky opouštějí. A ač jsem měl uniformu, tak mi do toho pasu takhle vrazil razítko tu výjezdní doložku do všech států světa, což se ty první dny toho 68. na té Bartolomějské rozdávalo. Já bych vlastně tím útěkem zničil zcela příležitost pro to jezdit mému otci, který 11 měsíců žil a pracoval tady. A pak na každý podzim, na jeden, na 1,5, na 2, podle toho, jak to bylo možné, odjel ven a měl příležitost žít tak, jak by byl býval, byl žil, kdyby nebylo, bylo bývalo toho, co se tu stalo. A já vím, že kdybych utek tu dobu, v těch 60. nebo 70. letech, tak by se režim pomstil jemu tím, že by ho přestal pouštět ven. Že jo? A na to jsem neměl svědomí. Tak proto jsme vždycky žili tady a šťastně jsme se potom dožili toho, co se stalo. V roce 68 jako opravář televizí jsem byl vlastně na konci své kariéry. A taky jsem nechtěl jít moc daleko, protože jsem vždycky říkal, jednou se vrátíme. Rodiče už byli, taky už jim bylo kolem 60 let. Otci bylo 58, matce bylo něco méně asi 53, nebo 52. Ale taky už nechtěli, protože říkali, co my teď na starý kolena začneme tam. Budeme jenom někomu na obtíž, tady jsme doma, tady nás lidi znají, a ono je to pravda. Tady, když člověk řekne, jak se jmenuje, tak hned každý ví, kdo to je, o co jde a tak dále. A to v Německu třeba tak nebylo. Léta jsem byl jako pan Lobkowicz Čech. Až teprve asi po 15 letech přišel jeden kolega, který hrál, který byl velký
hudebník a zjistil, že Beethoven věnoval jednu symfonii rodině Lobkoviců. Takže na to přišel a pak za mnou přišel z testí rodiny a pak najednou už to věděli všichni. V tom srpnu jsme vůbec v Čechách nebyli. Já měl dovolenou od konce července, měsíc, a tak jsme byli v Rakousku. Já jsem manželce nic neřekl, až ty jsme jako se podívat po Vídni. A nikam jsme nedošli samozřejmě, protože všude spousta lidí kolem každého taxikáře, měli všichni puštěný rádio a lidi poslouchali a všechno bylo rozčílený. No a vlastně jsme z Vídně odjeli druhý den, aniž bychom viděli. No. Jedni rodiče říkali, zůstaň v Rakousku, druhý říkali, zůstaň v Německu. Jsem říkal, tak půjdem do Švýce. A ne, a taky mě to nějak, nevím, nějak mě to přestalo bavit, jeli jsme domů. My jsme se vraceli vlastně v ten den, kdy Husák nastoupil do funkce. No. A já jsem tak z legrace říkal, no, já tam jedu kvůli Husákovi, aby jsme byli v plný řadě. Já jsem přišel na pasovku do Sokolova tehdy a ty se kolem mě se běhli a vyjskali a říkali, no, pane Černin, že vy se vrátíte, to jsme nečekali, ale kdykoliv budete chtít někam jet, tak přijďte, my vás samozřejmě vybavíme. Můj otec 89. už byl starý muž, by se dalo říct. Tak on se na to díval s takovým jakoby úsměvným nadhledem a věřil, ale říkal, uvidíme. Po mně nejšťastnější den mýho života byl 20. prosinec 89, když byl zvolen Václav Havel. A teď už je to na beton. Teď jsme opravdu svobodní. Pro mě to bylo právě, že můžu pokračovat, kde v roce 48 přestal otec. Teď od roku 93 dělám hlavně zemědělství. Děláme kyselý zelí, máme dost velký zahradnictví, hlavně okrasné stromky, okrasné dřeviny. Potom opravujeme zámek. A když jsem to viděl, tak jsem říkal, práce na 40 let. A věřím tomu, že já kvůli zámku se zase nechci nějak zadlužit moc, protože mám jiné věci. A tak to děláme. A takhle tam se pořád pracuje. A já mám na 40 let na každý den naplánovanou malou radost. Protože každý den přijdu, ráno přijdu mezi chlapy, popijeme kafe, řekneme si, co se bude dělat, pak ještě někdy se přijdu podívat začátkem odpoledne a já mám radost opravdu. Přebíral jsem ten dvůr a našli jsme tam všechny kabely u všech vypínačů, zásuvek, přesekaný sekyrou. No, vím, kdo to měl být, ale já jsem ani neznal, tak potom ani na to. Ale tak takovýhle věci taky byly, no. Někteří lidi byli hrozně naštvaní, no. Já jsem uvažoval, že si postavíme nějaký dům v té zahradě naproti zámku a že zámek necháme plavat. Vy jste to neudělali? No, protože jsem si říkal, no a pravnoučatami budou potom, no. Proklínat, že jsem to udělal. Ono se to tak nazývá rodinný majetek, ale začal jsem se zabývat zprávou o to, co rodině bylo vráceno, a takže po tu dobu, co tu budu, tak o to budu pečovat a doufám, že relativně dobře, že těch chyb udělám co nejmíň, abych to potom zase dál mohl
přepustit někomu dalšímu, až mě bude 90, tak abych mohl říct si svému v tu dobu už taky synovi pomalu v důchodovém věku, teď je čas, aby si dělal něco ty.